Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Amerika, americké zájmy, americké hodnoty, americké války, američtí spojenci. Amerika v čele západu. Amerika záruka míru a bezpečí. Američtí přátelé. Mohla bych ještě dlouho pokračovat. Amerika zkrátka patří k nejskloňovanějším pojmům nejen dneška, podobně frekventovaným jako Ukrajina nebo Rusko. Jaká je ale dnešní Amerika, tedy Spojené státy americké? Jsou ve všem důležitém, hodnotovém, stejné či podobné jako dříve, nebo se nějak zásadně proměnily? Pokud ano, tak jak? Kam směřuje vývoj v Americe a jaké jsou její cíle, motivace a budoucnost? A co z toho všeho vyplývá pro nás, zemi uprostřed Evropy? O tom všem si dnes budu povídat s Eliškou Haškovou Kulič, která pracovala 27 let pro americkou vládu, z toho 18 let v týmu Bílého domu jako zvláštní asistentka 5 amerických prezidentů. Johna Fitzgeralda Kennedyho, Johnsona, Nixona, Forda, Jamesa Cartera. Nyní v České republice vyučuje etiketu a společenské chování. O svých osudech napsala knihu 5 amerických prezidentů, Česká babička a já. Paní Eliško, jsem moc ráda, že jste tady. Buďte vítána. Dobrý den. Dobrý den. Paní Eliško, vy máte jedinečnou možnost dívat se na Ameriku jako člověk, který se tam přistěhoval a člověk, který je tak trochu doma jinde. A zároveň se dívat na Ameriku jako našinec, protože tam žijete už léta. A stejně tak se můžete dívat na Českou republiku a právě těchto dvou vašich možností a schopností bych ráda velmi využila právě v tom porovnávání těchto zemí a jejich případných vztahů. Vy jste krátce po zvolení současného amerického prezidenta na konci roku 2020 řekla: děsí mě, kam bude Amerika směřovat pod vedením Bidena. Uplynulo nějakých už 2,5 roku. Řekněte mi, vyplnily se vaše obavy, anebo to není nakonec tak horké? Ne, je to horké a jsem s tím velice zklamaná. Jak víte, já jsem pracovala pro demokrati a republikáni, tak to nemá co dělat se stranou, protože to má to opravdu co dělat s hodnotami. A Solženicin v roce 78, když byl v Americe pozván, aby tam zůstal, když to konečně se dostal z těch uglágů, a tak on řekl, že on miluje Ameriku, tak jako já. On je vděčný Americe, že mu dala domov, tak jako já. Ale že se strašně bojí, obává, že excesivní materialismus, teda korupce, a egoistický individualismus zlomí sociální strukturu v Americe. Ono se tak stává teďkon. A to mě strašně prostě ruší a děsí. A já myslím, že ten důvod, teda ta příčina je, jak řekl náš pan Baťa dokonce v roce 1932, řekl: mravní bída je příčina, hospodářský pád je následek. Měl pravdu. A v celém světě se dějí podobné věci, tak nejenom v Americe, ale já myslím, že tohle to je na to, co musíme teď upozornit a prostě snažit se každým naším způsobem malinkým to začít trošku měnit a naspátek a vzít tam, co si vážíme toho dobra, který nám padal do klína a zároveň ale si chránit tu svobodu, protože ten, kdo se vzdá trošinku svobody, aby získal trošinku jistoty, si nezaslouží ani svobodu, ani jistotu. Ano, tady toto řekl Benjamin Franklin. Jistotách, pseudojistotách saháme jako po hlavní hodnotě. Absolutně. Paní Eliško, vy jste tady citovala výrok Alexandra Solženicina z roku 78, jste říkala. Řekněte mi, kdy se začala
ta jeho prorocká slova, konkrétně třeba v Americe, naplňovat? Kdy se to zlomilo? Tak já si myslím, že se to zlomilo při Trumpově administraci, se to začínalo zlomit, protože oni viděli člověka, který to cítil, tohleto, a prostě nedal tomu volnost, aby se to tak stalo. Jo, to znamená, Trump se tomu snažil zabránit. Zabránit, aby... ano, on se tomu snažil zabránit. A i tak ho i hned osočovali s přátelstvím s Ruskem. A to je takové něco šíleného, když se přece Rusko je velmoc a je logické, že se musíme s velmocí, která má největší nukleární zbraně na světě, se domluvit, se umět jednat. Dorozumět, jednat. Jo, jasně. A já jsem přesvědčená, že kdyby Trump byl prezidentem, tak by ukrajinská válka nebyla, protože já myslím, že on měl ten přístup jako velký silný člověk, on měl sílu osobnosti, kterou zase, když se potká s Putinem, který taky má sílu osobnosti, by zafungovalo a že by se dalo to řešit ještě předtím, než těch tolika nevinných lidí ztratilo život a živobytí a všeho. Je to... Paní Eliško, vy jste řekla, děsí mě, kam bude Amerika směřovat pod vedením Bidena, a teď říkáte, že se to naplňuje. Mm-hmm. Řekněte mi, co konkrétně, čeho jste se bála a co se teď děje? Já jsem se bála toho, že korupce se doopravdy ukáže, a že, protože víte, já si pamatuju v mých 30 let a v mých 18 let v Bílém domě, když jsem byla v státní službě, měli jsme tak silnou představu, že fundraising nemá co dělat s Bílým domem. A to je za demokratů i republikánů. Začínaje s JFK, že já jsem začala pod Kennedym, a Kennedy tohleto dodržoval, když jeho žena dostala úžasný kožich od Emperor Haile Selassie z Etiopie, tak ten kožich šel na dražbu pro chudé. Jo, byla to dražba, která byla zřízena americkou ambasádou, totiž americkou vládou, jako vládní orgán, který ved tyhle ty dražby. A všechno šlo, a když si sám prezidenta, to si nejsem jistá, jestli se stalo v tu dobu, to jsem ještě nebyla, tak to, že tam může poslat pan prezident diskrétně nějakého člověka, který to vydraží, ale zaplatí, jo, za to, a ten výsledek šlo. My jsme, to znamená, ani dar, státní ani dar si nemohla první dáma nechat, ani, protože by v tu chvíli přestala být jaksi ekonomicky čistá. Ještě víc. Lyndon Johnson, to si nikdy nezapomenu, Jack Valenti. Jo, Jack Valenti, který se pak až vysloužil v Bílém domě a zosloužil, tak se stal šéfem American Motion Picture Association. Úžasný člověk. Vedl American Picture Association, což víte, co je velká síla, 40 let poté, co končil v Bílém domě. A úžasný člověk. Ale on dostal jednou telefonát, že někdo chce dát $40 milionů do Johnsonovi, do fondu. A jak to udělat? A on mu řekl, helejte, já vám s tím nemůžu pomoct, ale zavolejte John Schmo, nebo jak se jmenoval, v Democratic National Committee. Johnson se dozvěděl to, že řekl, ale zavolejte. A bylo tak zlé, že Bílý dům se třás v základech. To vám přísahám, jako... Johnson dal pod tu skleněnou povrch na jeho psací stůl, na Jack Valenti psací stůl, strčil takový, tohle to se jmenuje forwarding. My nebudeme nic forwardovat. My jsme tady, aby jsme sloužili národu, a ne, aby jsme vybírali peníze. Žádný fundraising v Bílém domě
se Bílým dům nezná, do žádného se nebudeme spouštět a tak dále. To bylo všechno napsané. Můj šéf byl tam, když to dělal, takže já tohle to vím živě, si pamatuju, jak to proběhlo. A doopravdy si myslím, že tohle to bylo dodržováno všemi prezidenty, s který já jsem sloužila, až do doby Clintonových. Až do doby Clintonových. Až do doby Clintonových. Tam se fundraising v Bílém domě zabydlel? Tam se zabydlelo. Oni začali s tím, že pronajímali Lincolnův ložnici vlivným podnikatelům. A kam šly ty peníze? Byly zdaněny? Nebyly. Jako, jo, už to tam začalo. Ale pak ta nadace a všechno s ní spojený a jak se, a peníze ze cizích zemích, které přicházely. A ty vlivy byly, udělej něco pro mě a já ti dám tohle. Jo, to je šílený způsob jednání. A co umožnilo tuto změnu? Protože to, že se takto začne hlava státu podle vás chovat, to znamená, že vycítí, že si to může dovolit. Změní ano. se atmosféra ano. ve společnosti, hodnoty, ano. nastavení. Co ano. se stalo? Tak si každý řekne, tak když to může udělat hlava státu, tak to můžu udělat já. Jo? A pak to jde dolů, trickle down system a máte korupci v celé zemi. A je to tak strašně tohleto zlobí, protože já myslím, že děláme věci, protože v nich věříme, ne protože nám někdo za to zaplatí, aby jsme je dělali. Jo, my máme mzdu, když jsme v státní službě a s tou mzdou jsme se měli obejít a já si pamatuju živě, jak jsme se debatovali, jestli si máme dát večeři v elegantní restauraci s někým, který právě jsme o něm věděli, že má státní zakázky. Jak by to mohlo vypadat? Jo? To jsme považovali, ne, v tom. A to byl nevinný člověk, který byl prostě úspěšný v nějakém úspěšný, práci úspěšný a zakázky. Člověk. Ale prostě i to jsme si na to dávali pozor, aby nás nikdo nevyužil, aby jsme nebyli, aby prezidenta nikdo nezneužil. To padlo nějak, to není tam už. Paní Eliško, vy jste dokonce řekla, že prezidenti, pro které jste pracovala, byli čestní lidé. A také, že ani jeden ze sedmi, které jste během své dlouhé 30-leté státní služby poznala, neodešel z kanceláře bohatší, než do ní vstoupil. Ano, ano. Skutečně to tak ano, až do ano, Clinton Clan, ano, jak se říká, ano, bylo? Ano, ano, stejně, absolutně. A oni zhasli, že tady to řeknu úplně takto drsně. A to samé teda, protože to už jsem tam nebyla, nejsem, ale tohle to dodržel Trump. Ten dal svoji celou mzdu do státní kasy a nepoužíval jeho mzdu tak, jako tady udělal Babiš. A je zajímavé, že si ty dva měli co říct, když Babiš přišel, já jsem tam byla, Česká televize mě pořádala, abych dělala ten komentář on prodloužil, Trump prodloužil tu schůzku o 45 minut, což je neslýchané u takové, jo, protože tam je to na minutu vždycky, to setkání, když je to oficiální státní návštěva. Takže, ale měli si co říct. A je to daný časem, v kterým žijeme, jako je to asi. Kdo byl podle vás poslední schopný, a řekněme i poctivý a mravný americký prezident? Všechny, pro který jsem já pracovala, byli mravní. Někdo trošku méně schopný, někdo trošku více schopný, ale všichni byli mravní. To doopravdy bych dala za to ruky do hovně, že byli mravní. Takže já nemám, a to byli demokrati i republikáni. A oba dva, všechny, jak republikáni, tak demokrati respektovali to, že jsou ve funkci, která je funkce sloužit národu. A proto se to jmenovalo státní služba. Jo, prostě to bylo dámy zřejmé. A paní Eliško, vy jste řekla, že Amerika
už není tou zemí under the God, to znamená pod Bohem. Jak si to vysvětlit? To je silná otázka, kterou jste mě dala. To je věc, která já myslím, že je jádro všeho zla, který vidíme, je, že Amerika se poprvé v mém životě obrátila od Boha. A já věřím pevně, že ty slova under God, které jsou v americké ústavě, měli význam, protože víte, já říkám mladým lidem tady, když je vyučuju etiketu, tak jim říkám, víte, reputace je to, co druzí si myslí o vás, ale charakter je to, co vy děláte, když myslíte, že se nikdo nedívá, když vás nikdo nevidí. Jo? A to je to důležité. A v tom je ten Pán Bůh, protože když víte, že je někdo nad vámi, kdo vidí vše, tak si netroufáte dělat věci, které víte, že nejsou úplně perfektní. A já si myslím, že a když se stane, že něco, protože všichni děláme chyby. A já si myslím, že to je to nejdůležitější tady naučit dětem, aby se nebáli dělat chyby. To já myslím, že je velice špatné na našem školství, že trestáme za chyby. My bychom měli chválit na chyby. Jedna maminka za mnou jednou přišla, maminka s 8letou dcerou, která byla na mém kurzu, a ta dcera taky, a řekla mě, my se snažíme ty naší dceře dát ty hodnoty, o kterých vy mluvíte, paní Eliško, ale někdy je to těžké. Dcera přišla domů, byla velice rozčilená, protože učitelka jim vrátila nějakou kompozici, kterou měli napsat. A ona viděla, že dostala jedničku na té kompozici. 8 let, takže jo. A tak, když jí vrátila, tak jí se na ní podívala a kromě té jedničky viděla, že tam taky udělala nějakou malou chybičku. Tak šla, jako maminka ji naučila, učitelce a řekla, paní učitelko, vy jste asi to přehledla, ale já jsem přece jenom udělala malou chybičku tady. Ta učitelka škrtla tu jedničku, dala jí 2 a vrátila jí tu kompozici. Mě úplně jde mráz po zádech, když si na tohle vždycky vzpomenu. To je esence ubohosti. Ano, ano, ano. Ta měla říct tak, za to, že si měla odvahu za mnou přijít a tohle to mě říct, tak víš co, necháme ti tu jedničku, ale ještě vedle ní uděláme hvězdičku. Ano, ano. A budu si to pamatovat, že se zachovala správně, poctivě. My jsme tady teď společně vzpomínali na váš výrok o tom, že Amerika se, řekněme, odklonila od té božské supervize, abych tak řekla. Ale i to musí mít nějakou příčinu, nějaké kořeny, protože to, že se odklonila, pak znamená, že můžete říkat, že dřív byla morálka v politice vyšší. To všechno spolu souvisí. Ano. Ale co to nastartovalo? Co se to stalo s americkou společností, než se začneme věnovat té české? Já nevím. Já doopravdy nevím, jak se to stalo, ale bylo to plíživé. A já si pamatuju, když moje dcera přišla domů, když jí bylo 12, přišla domů a řekla, že profesorka zdraví a jim řekla, že 10% Američanek celé zemi jsou lesbien. A takže to znamená, že jedna z nich, jedna z 10 z nich bude lesba. A tohle to mě přišla domů. A já jsem řekla, já jsem ten další den šla do školy a udělala jsem takový rámus, protože jsem řekla, podívejte se, tohle to není věc, která se diskutuje takhle s 12-letýma ženama. Jako mějme respekt pro všechny, což tady byl, ale bohužel respekt se vyhodil a našla se politická korektnost. A politická korektnost není respekt. To vám teď řekne to, co Martin Luther King vybudoval za dobu jeho působení s Lyndonem Johnsonem, tu rovnost černochů a bílých. To bylo správné, to bylo nenásilné
a chodil do Bílého domu a dělal modlitební snídaně a občas s panem prezidentem, že vedli, modlili se za to, aby se to zlo z té společnosti dostalo ven, aby se lidi respektovali pro to, co umějí, a ne jestli jsou bílé, černé, cokoliv. Jo, je to o tom respektovat lidi pro to, co jsou, že v nich najdete něco, co se vám líbí, co prostě považujete za dobré. A tohleto, já myslím, že se jim povedlo, a já už jsem v té druhé polovině mých let v Bílém domě pracovala v úplně slepé Americe, co se týče barva pleti, to neexistovalo. Mm-hmm. Ale teď to zase znovu začít bourat, to dobrého, co se tam udělalo, ty spolupráce, ty úžasní lidi, kteří se k tomu teď postavili jako senátoři černí, kteří se vybudovali z ničeho nic, kterýho jeden z nich, dědeček, ještě sbíral bavlnu na plantaci. Na plantáži. A on se stal senátorem a vlivným senátorem republikánské strany. To jsou věci, které prostě jsou fakt. To není nějaká fáma nebo nějaký, to bylo. A je to úžasný tohleto podporovat a být, chovat se tak, jako se chovali oni, ale jako se chovali. Ale znovu to zbourat, to dobré, co se stalo, a začít to stavit úplně falešnýma hodnotama, to prostě... Vy jste před malou chvíli velmi hezky řekla, že vlastně za vaší éry začala fungovat určitá slepota vůči barvě pleti, že to lidi úplně přestali vnímat, absolutně, tak to chápu. Absolutně. A řekněte mi, proč tedy najednou někdo obnovil tuto agendu, to Black Lives Matter? To nevím, protože je to někdo, který chce zhroutit naší způsob žití. A to je to je evidentní teď tady, protože se to všechno směruje zase sem. Jo? A je to chtějí prostě změnit společnost. A mění ji takovým případem, že není ten příklad nahoře, protože ten příklad nahoře prostě nemůže existovat u lidí, který se definují jako výš a pro ně jsou výjimky a tak dále. A ty ostatní lidi musí žít pod jejich bičem, tak se nestaví na dobro společnosti. Já si pamatuju jednou, když jsem měla první prázdniny dovolenou z Bílého domu, tak jsem v letadle kongresman. A ten mě bylo 23 let, nebo co bylo hnedka po volbách 24, tak za Lyndona Johnsona, a přišel ten kongresman, mě řekl, vy jste mladá žena, vy začínáte vaši kariéru, je strašně důležité vědět, důležitý jste. Organize, deputize, supervise. Organizujte, delegujte, dozorujte. A já jsem se během těch mých 30 let v státní správě přesvědčila, že to bylo velice špatný nápad, co mě dal, protože on zapomněl, chvalte, děkujte, jo, prostě to srdce z toho. Protože když není srdce, tak nemůže delegovat a tohle to všechno. Jo. A to já myslím, že se stalo teď. Že je to společnost, která prostě není citlivá. Jev, který můžeme velmi často pozorovat, nejenom v Americe, ale i u nás a napříč Západem, je, že dnes jsou lidé vlastně zrazováni od
kandidatury do politiky, protože je to jako zkazí. Je vlastně bráno, že to vás stejně převálcuje. Ať tam jdete s jakoukoliv jasnou, láskyplnou vizí, tak vás to převálcuje. Myslíte si to také? Tak já myslím, že to je asi, to je ano, je to tak. A já myslím, právě proto je to důležité, aby jsme všichni ve společnosti, všichni, i když jako je to člověk, který prostě má úplně manuální práci někde, aby jsme se všichni setkali v tom, že bychom měli číst a vědět, co se děje a zajímat, co se děje vedle kolem nás. Měli bychom hlavně mluvit s dětmi. To je velice důležité, protože tam to zarazíte, ten nákrok tohodle. Ten kontakt s dětma je velice důležitý. Naslouchat, umět dětem naslouchat, co se v té škole děje, co ti řekla paní profesorka, jak se to protože tam to začíná, ten obrat toho myšlení začíná u těch mladých dětek. Když se naučej jednat s chybou a přiznat se k ní, naučit se něco z ní a jít dál a vidět v chybě nový začátek, tak to je úžasné. Ale když zatlouchaj, tak jsme u Shakespearea, který taky teďkon byl zakázán v Americe, a je to o tom, jak řekl Shakespeare, jak zamotanou pavučinu tkáme, když zatloukáme, když nekalnosti zatloukáme. Jo? To je absolutně to, co se děje. Zatloukat nekalosti a stavět na... A já myslím, že na křivé půdě se nemůže úspěšně stavět. Doopravdy, nemůže. Vy naznačujete, jak se za váš život Amerika proměňovala a proměňuje. Myslíte si, že Spojené státy jsou stále oním morálním vůdcem a lídrem západu, nebo dokonce, jak to dřív bylo, říkalo se, světový policista? Tak to byly vnímány desítky let Spojené státy. Já bych neřekla světový policista, ale řekla bych světová inspirace. Byla Amerika, když jsem sem přišla v roce 92, tak jsem mohla použít jako doopravdy bez diskusí líder světa v moralitě a v bezúhonosti a integrity. A svobodě slova. Prosím? A svobodě slova. A svobody slova, ano. A absolutně, který k tomu patří. Jako, to je ono. Ta otevřenost Ameriky byla úžasná. A já myslím, že Amerika zažila mnoho jiných krizí a dostala se z nich. Amerika je silná a doufám, že se dostane i z této krize. Já myslím, že já se nezdávám, že je to jenom omyl teď v direkci, že se to napraví a že je hodně lidí v dobré vůle v Americe, který se budou snažit prostě to otočit. Já si pamatuju, když jeden významný Američan v Kalifornii, velice zámožný a úspěšný člověk, řekl, že když Trump vstoupil do, nebo při jeho kampaně roku 20, se vyjádřil k tomu tak, že řekl, Amerika je jako krásný náhrdelník a s krásnýma kamenama, ale občas je důležité ty kamínky vyndat a ten šperk vyčistit a očistit. A tohleto jsme v té stáži teď. A to řekl na začátek Trumpovi a on byl pro Trumpa jako velice silně. A to řekl proto. Byl to širou náhodou, jestli to znamená něco dneska. Byl to jeden z prvních významných homosexuálů v Kalifornii, který byl silně pro Trumpa zasažený. V IT, velký expert IT. Úžasný člověk. Ale tak já vidím Ameriku taky, že je to ten náhrdelník, který se musí občas vybrousit,
jako všechno, ale je to úžasná země, která má obrovský moc, co světu dát. Milá paní Eliško Kulič-Hašková, moc vám děkuji za rozhovor a děkuji vám za to, že jste nám nechala nahlédnout do svého bohatého života a podělila se s námi o zkušenosti. Děkuji moc. Já vám moc děkuji, tak děkuji. Nashledanou. Milí posluchači, dnes už jsme si řekli vše, ale předchozí díly si můžete poslechnout na našem webu, Facebooku i YouTube. Několik set pořadů je vám k dispozici kdykoliv. Děkujeme všem, kdo nám zasíláte své příspěvky na účet 10 10 34 90 16/2700. Jen díky vám můžeme budovat platformu Svobodné univerzum a natáčet stále nové pořady Kupředu do minulosti. Proč Martiny Kociánové i Radu starších. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.